Říkal jsem si nejsi teďka. Ten můj kadilák. Můžete si všichni známe, my vám dobrou radu dáme, neboť právě otvíráme, vydáváme, vyděláme, co tancováme, co nemáme, obýváme, všechno víme, poradíme, posloužíme. Stál krámek naší ulici, v něm párky, busty svorčitý a bombóny a sír a sladký mán. Tam chodíval jsem potají, tak jak to kluci dělají a ochutnával od okurek kláš. A pro mou duši nevinnou pan vedoucí byl hrdinou, když obědě začal prodávat. Měl jazyk smrštý jako lič a já byl nemocený pryč a mohl jsem se prodavačem stát. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo, třeba kilo, kilo, 1 rohlík, 1 deka, všechno máme, co jsme jen financeří. 4 kila, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navádíme, zavádíme, klaňme se, to by bylo, prosím, bych nemohl nechat o 11 deka víc. Já nezapomněl na svůj cíl a záhy jsem se vyučil a mohl jsem se prodavačů krát. Jenomže, jak běžel čas, náhle zaslechl jsem hudby hlas a z nenadání na jevišti stál. I když nejsem králem. No. Takže to,